Dobrý den, vážení diváci, jsem rád, že se díváte na dnešní reportáž. Na Metrobusu už jste mohli tuhletu bílku vidět zhruba před rokem, takže bych si rád ujasnil nejdřív pár věcí. Za prvý, to minulý video jste neviděli. Za druhý, jsme naprosto originální a proto začínáme z druhé strany. Dnešní výluka metra C se dotkla úseku Pražského povstání až muzeum, což je zatím nejčastější úsek a není tomu úplně divu, protože je to nejstarší úsek metra, starý už přes 40 let. Na rozdíl od minulých výluk se tentokrát nevyměňují výhybky, ale Pražce na té trati. Vyloučený úsek metra nahrazuje autobusová linka XC, obsluhována kloubovými nízkopodlažními autobusy. Vzhledem k počtu vypravených autobusů, kterých bylo přes 20, se pro čekací doby využívá v podstatě celá Děkanská Vinice až k zastávce Děkanka. Pro cestující je situace jednoduchá, protože přejdou metrem, které vyhodí, vyjdou jediným východem úplně přímo a přejdou Děkanskou Vinici na ostrovní nástupiště, kde už na ně většinou čeká autobus XC. Cestující z centra přejdou naproti na výstupní zastávku přímo u metra. Do těchto výstupních autobusů mají někdy potřebu nastupovat i lidé z metra, čemuž se poměrně úspěšně snaží bránit zobrazení nenastupovat na autobusu. Náhradní linka XC tedy pokračuje poměrně skrytou cestou směrem na další zastávku, až najede na magistrálu. A samotnou zastávku Vyšehrad máme umístěnou nad podchodem pod magistrálou. I opačná zastávka je v tomto místě, patrně právě kvůli podchodu, který je taky cestujícími docela využit. Umístění zastávky Vyšehrad by se dalo považovat za trochu nepraktický, jednak protože je docela daleko od samotné stanice metra Vyšehrad a za druhý cestující, který nebyl na minulý výluce, by mohl taky hledat v pravidelných zastávkách noční dopravy Vyšehrad v ulici na Pankráci. Nicméně chápu, že takhle ten autobus jezdí rychlejc. V tuto chvíli už budeme pokračovat po magistrále přímo až do konce trasy, aktuálně nejdelší mezizastávkovým úsekem přes Nuselský most a Legerovu ulici. IP Pavlova už je umístěna v pravidelné zastávce noční dopravy, na druhé straně to sdílí s 291, takže tohle se snad dá najít jednoduše. Jediný problém tak zůstává, že přecházení po místních přechodech je dlouhé a nezdravé. Noční zastávka muzeum pro směr hlavní nádrží neexistuje, takže se už tradičně zřizuje v tramvajové zastávce muzeum, kde se vždycky musí vyndat zábradlí a pak tam ten autobus tak jako natěsno zastaví. Když stojí pak před autobusem auto na semaforu, ne vždy se zadní dveře do mezery vejdou. Naštěstí tu nevystupuje úplně moc lidí. Tady se hodí zmínit organizaci té výluky na téhle straně, protože autobus jezdí až na hlavní nádraží a metro až na muzeum, to znamená, že tu jednu zastávku jezdí vlastně spolu. Metro totiž za stanicí Florence přejde na levou kolej a pokračuje ještě k přestupní stanici muzeum, aby se nemuseli lidé spát kvůli jedné významné stanici. U autobusů je to způsobeno kromě velice nepraktické autobusové zastávky ve směru hlavní nádraží, pravděpodobně i tím, že by se na muzeu autobus stejně neměl kde otočit a musel by na hlavní nádraží dojet. Cestující většinou pokračují bez přestupu co nejdál, takže se ve směru Florence přestupuje na hlavním nádraží a v opačném směru na muzeum. A právě proto, že tady chodí takové množství lidí, se zastávku muzeum podařilo na rozdíl od minulých výluk dneska rozšířit. Další zastávka je před budovou hlavního nádraží, opět u nočních linek. Když přijedeme na konečnou hlavní nádraží, tak už tady máme i ceduly na metro, ale zmatených cestující tady není úplně málo. Tady si důvod hledá těžko, protože cedule vede cestujícího dostatečně jasně. Pokud ale vystupujeme z metra a hledali bychom autobus, zde už informovanost trochu pokulhává. Právě jsme vystoupili ze stanice hlavní nádraží, normálně regulárním východem. A v celém okruhu vidění je jenom jedna cedule, kterou člověk stejně normálně neuvidí. Jak jsme ovšem zmínili, lidé většinou pokračují až na muzeum. Akorát z nepochopitelných důvodů na severní straně metra C vůbec nefungovaly informační panely uvnitř vozu, jako kdyby zrovna při plánované výluce nebyly užitečné. Na rozdíl od Pražského povstání na hlavním nádraží není žádný místo na manipulaci, takže tady ten autobus maximálně tak minutu počká tady u vjezdu na magistrálu. To bylo všechno, vám moc děkuji za sledování, lajkujte a můžete se brzo těšit na další videa. Ahoj.